Ahoj, já jsem Bára Korabečná a chtěla jsem vám představit můj koníček, a to je karate. Karate se věnuji od 9 let. Tréninky máme 3krát týdně v studiu v Mariánských horách. Pravidelně se zúčastňujeme národních pohárů a mistrovství České republiky. A teďka bych vám chtěla představit našeho hlavního trenéra Lukáše Mikla. Ahoj Lukáši, jak jsi se dostal ke karate a k trénování? Nazdar, Báro. Bylo to ve 14 letech, v tatě mě k tomu přivedli, jak to bylo, jak tady byl boom filmů karatistických, judistických a tak dále. Dávalo mi to hodně inspirace. Zkoušel jsem samozřejmě taky jiné sporty, jako byla atletika, soukol a tak dále, ale to karate mě nejvíc oslovilo. Tak mi to nějak vtáhlo a začal jsem v těch 14 trénovat. Už vlastně jsem šéfem klubu a tam trénuju tebe, malé děti, velké děti, dospělé. To by přináší takové zadosti učinění toho, co jsem vlastně za tu dobu dosáhl. Založili jsme klub vlastně v roce 2001, kdy jsme se odtrhli od jednoho nejmenovaného klubu, chtěli jsme jít vlastní cestou, razit své vlastní myšlenky, líbilo se nám karate, jak sportovní, tak tradiční. Nakonec jsme se teda rozhodli pro sportovní karate, kdy náš vlastně Karate Tiger Shotokan začal a za tu dobu hodně tvrdé práce jsme vytvořili závodníky typu světových pohárů. Já mám teďka minulý rok jeden vyhrál na světovém poháru, ale teď máme jednoho nejmladšího mistra republiky. Kdyby se chtěl někdo přidat do našeho klubu, od kolika let a co to pro něho bude znamenat? Zrovna otvíráme nábor teďka u nás v Mariánských horách, jinak v našich dalších pobočkách nábor probíhá celoročně. Ovšem u nás v Mariánských horách si musíme dát pozor na to, aby jsme nepřehltili základnu a ať máme individuálnější přístup tím, že máme závodníky a nemůžeme se zaobírat 30-40 lidma na trenéra. Děti upřednostňujeme spíš od těch 5 let, 3-4 leté děti, ať si radši ještě zkouší gymnastiku, atletiku a tak dál, protože motorická stránka, atletická stránka karate je velice náročná. Od těch 5 let už se dá říct, že by zvládli úplně ty nejjednodušší pohyby. Takže já ti děkuju a pozveme si sem Rendu s Filipem. Nemáš za co. Rendo, už máš za sebou hodně úspěchu. Co pro tebe karate znamená a od kdy karate děláš? Dělám od 6 roků, dělám karate, přivedl mě k tomu taťka a baví mě. A co tě na tom nejvíc baví na karate? Soutěže. A máš nějaký velký úspěch? Vyhrál jsem mistrovství České republiky. Tak díky a můžeš jít trénovat. Ahoj Filipe. Ahoj. Vím, že si karate děláš hodně dlouho. Můžeš nám říct, co ti karate přineslo? Je to tak, karate se věnuju od svých 9 let, to znamená, teď už ho trénuju 12. rokem a karate mi dává a přináší spoustu věcí. Je to úžasný sport. I závodíš, jsi několikanásobný vlastně medailista z České republiky a závodíš i mimo Českou republiku. Můžeš nám k tomu něco říct? Je to tak, závodím jak na tuzemských závodech, tak i na mezinárodním poli s klukama. Vybojovali bronzové místo na akademickém mistrovství světa v Černé Hoře, což byl obrovský úspěch ve velké konkurenci a také se nám podařilo vybojovat titul mistra republiky 2014 i akademického mistra republiky 2014. Díky moc, ty jsi tady i trenér, takže už musíš jít trénovat a plnit si své povinnosti. Je to tak, běžím na trénink. Tak ahoj. Čau. Jen pokud děláte karate, tak můžete říct, že něco doopravdy umíte, tak přijďte, podívejte se na naše webové stránky www.karatetigr.cz a přijďte si zacvičit, zamakat tady s náma. Těšíme se na vás.